Milí diváci, v tomto videu se podíváme do útrob této krabice a jak správně tušíte, je to výrobek od firmy Tascam, ale co konkrétně to je, to uvidíte za malý okamžik. Takže bez zbytečných řečí dáme se rovnou do toho. Uvnitř je tedy uživatelský manuál, dálkové ovládání, dokonce i baterie a sada šroubků. Takže v krabici je tento přístroj zabalený v igelitu. Elektrická šňůra je neodnímatelná. Tady nějaký molektan. A to je vlastně všechno. Takže si ukážeme pár fotografií, jak to vypadá zblízka. A to už je pro dnešek z tohoto videa opravdu vše. Někdy příště si ukážeme, jak takovýto přístroj přehrává kazety, eventuálně jak na ně nahrává, jaká je kvalita toho záznamu a samozřejmě si můžeme ukázat i další funkce. Ale to všechno záleží zejména na vašich ohlasech, protože mně je úplně jasné, že kazety i CDčka patří někam do minulého století, tedy je to beznadějně zastaralé a vás to dneska vlastně vůbec nezajímá. Takže záleží na tom, jestli vás to video bude zajímat, tak ho samozřejmě natočím. Každopádně toto je pro dnešek už opravdu vše. Já se těším na viděnou někdy příště u dalšího videa. Nashledanou a mějte se krásně. Si to pustíme.